Milí přátelé, dnes jsem se rozhodl, že v Senátu budu působit jako nezávislý. Co to znamená? Ta cesta k tomu rozhodnutí nebyla snadná. Vedl jsem celou řadu jednání s politickými stranami, které mě podpořily. A zdá se mi, že ty priority pro moji práci v Senátu už vidím dneska zcela jasně. Za prvé rozvoj těch zaostávajících slabých regionů. Není možné se tvářit, že u nás není problém. Pokud ho nezačneme řešit, tak ze sociálního, ekonomického bude i politické téma. Proto je potřeba se podívat na to, jak vůbec fungovalo Ministerstvo pro místní rozvoj. Kam šly ty prostředky a zda byly účelně vynakládány. Na tomhle úkolu chci pracovat se starosty a nezávislými. Ostatně senátor Zbyněk Linhart je předsedou tohoto výboru, který se zabývá veřejnou správou. Druhé téma. V naší zemi se dlouho říkalo, že potřebujeme manažery do politiky, že podnikatelský duch v politice přinese nějakou novou kvalitu. Dnes se ukazuje, že země, aby fungovala, potřebuje také ideály, také instituce, také pravidla, i když všechna nemusí být nutně psaná. Na tomhle úkolu bych chtěl spolupracovat s Občanskou demokratickou stranou a jejím klubem v Senátu. No a za třetí, už dávno neplatí, že by to, co se děje u nás, nemělo dopad do Evropy a naspátek. Česká témata se musí stávat evropskými tématy a naopak evropská českými tématy. Na tomhle úkolu chci pracovat s TOP 09 a s KDU-ČSL. Obě patří do toho nejsilnějšího, co v Evropském parlamentu dnes působí, a sice do Evropské lidové strany. Tři priority a celá řada partnerů. Už možná chápete, proč to moje rozhodování bylo tak obtížné. Chci zůstat člověkem, který je otevřený dialogu a spolupráci napříč různými politickými silami v naší zemi. Tak mě držte palce.